Jmenuji se Jana Hanušová a budu vás tím webinářem dnešní večer provázet. Nejdřív se podíváme, co nás vlastně dneska čeká. Ráda bych, abychom se každý sám za sebe trošičku zamyslel nad tím, jaký vztah máme k chybě sami za sebe, k chybě vlastní. Pak se podíváme na vnímání chyby z pohledu učitele, jak vnímají chyby učitelé. A pak si ukážeme několik ukázek žákovských řešení, kde chyba je jako součást řešitelského procesu. Podíváme se, jak se dá chyba ověřit modelováním nebo oporou o zkušenost. Potom se podíváme, jak děti porovnávaly různá řešení v diskuzi. No a jestli to zvládneme časově, tak i se zkusíme podívat na to, jak, co se dá vyčíst z písemného projevu žáka. Cílem tohoto webináře není, abychom udělali výčet chyb, udělali nějakou klasifikaci chyb a klasifikaci reakcí na ty chyby, ale spíš bych byla ráda, kdybychom se zamysleli trochu nad tím, jak učitel chybu vnímá a zvýšili si tak nějak citlivost na reakci na chybu žáka. Že chyba není jen to, že něco označíme v testu a hodnotíme pak známkou, že to může být i trochu jinak a že nám něco může napovědět o tom, jakým způsobem žák přemýšlí. Tady jsem vám připravila ještě další možné odkazy, kdyby vás téma zaujalo, kdybyste se jim chtěli zabývat víc. Minulý týden tady v tom projektu běžel webinář paní docentky Jirotkové a Terezy Kotové, práce s chybou ve výuce matematiky na prvním stupni. Určitě bude zveřejněný, dá se dohledat. Pak je tady odkaz na 25 kapitol z didaktiky matematiky, kde se taky najde pojednání od pana profesora Hejného na téma práce s chybou a chyba v matematice. No a teďka to zamyšlení se sami nad sebou. Zkuste si zmapovat, jaký je vlastně váš vztah k chybě. Když se účastníte různých seminářů, teď jako učitelé, tak pozorujeme, že jsou učitelé, kteří velice rádi diskutují, vystupují a dělají to dobře. A pak zase jsou učitelé, kteří radši se do diskuze moc nezapojují, pozorují, co ostatní říkají. Je vidět, že se účastní aktivně, že přemýšlejí nad tím, co se odehrává, ale moc chuti do zapojení se nemají. No a zkuste si zmapovat, jak jste na tom vy, každý sám. Když jsme na letních školách, tak se setkáváme s řadou učitelů a ta letní škola většinou trvá 4 nebo 5 dní. A za tu dobu se účastníci zžijí ve skupině a osmělí se a pak najednou ztratí zábrany a je tam bezpečné prostředí, které umožní to, že se zapojí téměř všichni do aktivní činnosti i do toho sdílení. No a při těch závěrečných reflexích pak o tom hovoříme a i se svěřují s tím, že vlastně ty prvotní pocity, že se nechtějí do diskuze zapojit, byly proto, že i teď jako učitelé, když se octli v roli účastníků semináře, najednou se jim vrátily ty jejich pocity toho, aby náhodou neřekli něco špatného.
špatně, aby se nestrapněli, aby se neukázalo, že něco neumí. Prostě se projevil u nich opět strach z chyby. No a tady jsem si dala jednu odrážku příběh, který jsem nazvala Modré prsty. Tak to jsem se s vámi chtěla podělit o příběh jednoho žáka, abychom se podívali na chybu taky z pohledu žáka, z toho, jak vnitřně mohou prožívat obavy z chyby studenti. Bylo to na gymnáziu, ten žák byl žákem druhého ročníku, byl to student druhého ročníku, třídu jsem učila na fyziku, matematiku jsem tam neměla a jednou při fyzice mě zaujalo, že jeden student byl velice bledý, úplně se třásl a když si dal takhle ruku k obličeji, chtěl si otřít oči, tak najednou jsem zjistila, že měl úplně modré konečky prstů. No tak jsem se vyděsila, říkala jsem si, ten má nějaký záchvat, to má nedokrvené prsty, to má nedostatek kyslíku, to se asi něco děje. Tak jsem hned k němu šla a ptám se, prosím tě, co se děje, není ti dobře, nepotřebuješ lékaře, nechceš jít na chodbu a tak dále. A teďka spolužáci se tak zasmáli, což mě zaskočilo a povídají, je, toho si nevšímejte, to je normální. My máme příští hodinu matiku a píšem písemku. To je tak vždycky, ten takhle vždycky reaguje. No tak fyzika proběhla normálně, hoch se účastnil výuky, ale byl velice skleslý a tak jsem si říkala, že strach z matematiky na některé děti působí přímo viditelně. S tím souvisí i to, že ty děti prožívají nejenom strach třeba z chyby v matematice, která se jim nedaří nebo kde si nevěří, protože se jim zdá, že jim matematika nejde, ale oni si to nesou i dál do života a i do ostatních předmětů. Není to jenom ta matematika, kde se projevuje jejich obava z neúspěchu, obava z toho, že na to nestačí, na cokoliv. Prostě ovlivňuje to jejich sebevědomí. Vztah k chybě ovlivňuje sebevědomí toho člověka. Proto si myslím, že je velice důležité vnímat i děti, ale i sama sebe. Takže zkusíme se podívat na učitelské vnímání chyby. Je tady několik sdělení, nad kterými se můžete zamýšlet. Jsou to taková zamýšlení se nebo takové provokace k zamýšlení se. Myslím si, že to první sdělení, že klima třídy je utvářeno tím, jaké cíle si škola klade a jaké metody k jejich naplnění volí. V dnešní současné situaci, která je pro vás ohromně náročná, prožíváme všichni s takovým napětím a že tahle věta teďka najednou nabývá docela velký význam. Vy jste se jako učitelé dostali do opravdu náročné situace, kdy jste museli naskočit najednou na úplně jiný systém výuky, naučit se spoustu věcí za pochodu. A když jste chtěli svým žákům dát aspoň něco, aby mohli pokračovat dál, aby se mohli vzdělávat, aby se mohli rozvíjet, tak vás to stálo obrovské úsilí. No a teďka, když konečně se stalo to, že mohou děti, ne všechny, bohužel, ale skoro, no aspoň část, která může být ve škole a vy se s nimi setkáte, tak najednou to setkání, na které se těšíte vy i děti,
je poznamenáno tím, že to je v období, kdy vy vlastně byste měli mít povinnost schánět známky a ty děti hodnotit. A najednou jste v obrovském tlaku zhora, zdola a najednou ten učitel je mezi mlýnskými kameny a hledá nějakou optimální cestičku, aby ty děti přeci jen mohl nějak uvítat v té škole, mohl jim předat to, co po internetu prostě se předat nedá, onlineově se všechno předávat nedá, tak najednou má jinou povinnost. A tady najednou se ukazuje, že to klima třídy velice závisí na tom, jak je ta povinnost nastavená. Znám školy, že přešly na druhém stupni celý druhý stupeň na slovní hodnocení. Právě, aby se vyhnuli takovým napjatým situacím a aby ty děti ten znovu vstup po dlouhé době do školy neměli poznamenaný právě tím strachem z testů a z toho, že neuspějí. Takže je vidět, že klima opravdu ve třídě, které by mělo být bezpečné, aby ty děti mohly se rozvíjet tak, že se nebojí chyby, závisí opravdu od toho, jak ta škola má nastavená pravidla. Myslím si, že další dvě věty už na odlehčení, že nemusíme být v takhle závažné rovině, jsou takové, že se nad nimi můžeme usmát a že s nimi budeme souhlasit. Že kdyby se dítěti, které se učí chodit, zakázalo padat, tak se nikdy chodit nenaučí. No to je podobné i s tím učením se s dětmi. Když bychom jim zakázali to, že nesmějí dělat chyby, tak by se nenaučili ani nic dalšího, nejenom chodit. A kdybychom na všech dětech najednou chtěli, že mají něco umět bez chyby, tak by to asi bylo stejně absurdní, jako kdybychom si představovali, že všechny děti se úderem 12. měsíce najednou naučí chodit a budou chodit a nebudou padat. To je stejně absurdní. No a že chyba je přirozený průvodní jev tvořivosti. To si taky myslím, že je víc než jasné, že když se něco tvoří a opravdu je to originál, není to nic, co by se opakovalo po někom, tak ne, vždycky se to na poprvé povede. No a teďka pro vás mám první anketu, abych viděla, že s náma jste v kontaktu, tak bych vás poprosila, abyste z následujících tvrzení vybrali ta, se kterými souhlasíte. Anketa se vám už objevila tady na obrazovce. Můžete vyplňovat přímo sem. Nikdo jiný než vy neuvidí vaše odpovědi a jenom potom, až poprosím o zveřejnění odpovědi, jak to dopadlo, tak budeme vědět, kolik z vás zvolilo tu danou větu, že s ní souhlasí. Tak vám už do toho nebudu povídat a chvilku vás nechám soustředit se. Vybrat můžete víc tvrzení, třeba všechna tvrzení. Můžete zaškrtat víc. Takže vidíme, že zvítězilo v podstatě jakoby v těch vašich názorech, že nejvíc lidí souhlasí s tím, že žákova chyba může učiteli poodhalit způsob žákova myšlení. Tak to se budeme o to snažit, podívat se na to, kde se dá vyčíst z písemného projevu žáka způsob jeho myšlení. Takže tím se určitě budeme zabývat.
potom jste naladěni na to, že souhlasíte s tím ve velkém počtu, že poznání příčin chyby je účinný způsob pronikání k podstatě jevu. Takže to souvisí i s tím, jakým způsobem učíte, což je úplně perfektní, jestliže jste k tomu takhle otevření a naklonění. A zase se podíváme, jak se to dařilo na konkrétních situacích třeba u nás ve třídě. Již méně má zkušenost s tím, že rodiče považují chybu za jev nežádoucí. Bohužel i tak vás je dost a když na toto téma hovořím s účastníky seminářů, tak si právě stěžují, že mnohdy s rodiči mají problém, že rodiče by rádi, aby žáci pracovali bez chyb a že pokud nějakou chybu někde považují za proces, který se vytváří, pomocí kterého se vytváří budoucí poznání, takže se to rodičům nelíbí. Ale asi to se dá řešit tím, že se rodičům vysvětlí, co vlastně děláme a proč děláme. Již vás je daleko méně, kteří byste cítili zodpovědnost za případnou chybu žáka. Zase během toho webináře nad tím budeme přemýšlet, jak se dá udělat to, že zodpovědný za tu chybu je především žák, že zodpovědnost se přesouvá z učitele na žáka, že to je velice dobré pro rozvoj osobnosti žáka a pro jeho sebevědomí. No a nejmíň z vás se vyjádřilo k tomu, že učitel má strach, aby se sám chyby nedopustil. Tak to si myslím, že je velice potěšující. A tady jsem si říkala, že se s váma podělím ještě o takový jeden můj příběh ze třídy, kdy moje chyba, kterou vlastně odhalila žákyně, ale upozorňuji, didaktická chyba, kterou velice důrazně odhalila jedna moje studentka, tak mě posunula a hodně jsem se tím naučila. Byla to taková situace, kdy jsme objevovali táhletovou větu, kdy v lavicích i samostatně, i ve skupinách studenti rýsovali, řešili různé úlohy, které je přiváděly k tomu, že objevili to, že tam jsou ty pravé úhly. A pak na konci jsem si je chtěla jakoby dát dohromady, abychom to společně vyhodnotili. Tak jsem jim dala takový úkol, že mají jenom provázek a měli si vzít úhloměry a trojúhelníky a měli vymodelovat sami ze sebe kružnici. Tak oni pomocí toho provázku si to odměřovali, postavili se na kružnici, jeden byl ve středu a teďka ověřovali ty pravé úhly a tak dál. No a teď za 2 minuty mělo zvonit. A já vždycky jsem vedla děti k tomu, aby, když někdo na něco přijde, aby to sformuloval to jeden, druhý, porovnávali se formulace, jak moc jsou přesné, a pak si šli tu, kterou si vyhodnotili jako nejlepší, zapsat, případně si zapsali tu svoji. No ale protože jsem si říkala, to nestihnem a chtěla jsem, abych to měla uzavřené, tak ty nápady jsem shrnula a sformulovala jsem to sama. A tak hezky jsem říkala, tak a to jste dneska objevili a tomu se říká táhletová věta. Načež se jedna dívka postavila, dala ruce v bok a prohlásila. No to jste tomu teda dala. Do téhle chvíle jsem tomu rozuměla, ale tomuhle, co jste řekla, vůbec nerozumím.
tak jsem si říkala, a sakra. Smrkla jsem a říkám, Báro, já ti moc děkuji, máš naprostou pravdu, omlouvám se. Necháváme na příště, připravte si každý sám svoji formulaci toho, co jste dneska objevili a příště si o tom popovídáme společně. Já ti moc děkuji. S tím jsme se rozešli a od té doby já vím, že nesmím shrnovat já mými slovy to, co děti objevili, ale že musím nechat prostor jim až do konce a být nesmírně trpělivá. Tak takhle jsem se já naučila od své žákyně, že nesmím upospíchat hodinu, i kdyby mě to stokrát lákalo. A tady se objevilo v chatu, že když žák objeví moji chybu, tak jsem šťastná, že alespoň jeden žák dává pozor. Paní Kociánová, moc děkujeme. A paní Novotná, někdy dělám chyby záměrně. Výborně. Moc děkuji, že jste se zapojili a že tolik lidí se vyjádřilo. Už vidím, že opravdu tady spolupracujeme společně. Za to moc děkuji. Tak se podíváme dál. Tady bych se s vámi chtěla podělit o jednu zkušenost z tercie, kdy jsme začínali algebru a na úvod jsem připravila takovouhle úlohu. Asi znáte figurální čísla. Namotivovali jsme to i tou historií trošku. Tady jsme představili, co to jsou čtvercová čísla, obdélníková a trojúhelníková čísla. Měli žáci vyplňovat takovouhle tabulku, kde v každém tom sloupečku měli za úkol spočítat počet kamínků, z kolika kamínků se vytvoří čtvercové číslo a podle těch obrázků, které tam měli předtím, viděli, že první čtvercové číslo je jenom jeden kamínek, druhé, že to je čtverec ze čtyř kamínků a tak dále. No a tyhle ty tabulky měly vyplnit. Nejprve pracovali samostatně, no a potom ve skupinkách. A v těch skupinkách se dohadovali, mohli se radit o tom, na co samostatně přišli. A tady vám představuji jednu skupinku. Tohle je dvojice dívek, které jsem natáčela při tom, jak si povídali. A seděla tam ještě jedna dívenka, která byla v roli pozorovatele. No a tady jsem zachytila takovýhle rozhovor. Ta jedna dívenka povídá. U trojúhelníkových čísel hledali, jak vyjádřit nějak zobecnění toho výpočtu, počtu kamínků v trojúhelníkovém čísle. To je ta poslední řada, ten poslední sloupec. No a protože měli tam zkušenost s obdélníkovými čísly, čtvercovými čísly, tak ta jedna si myslela, že z těch čtverců se dá ten trojúhelník udělat rozdělením. A říká, budeme počítat čtverec a pak to rozdělíme na dvě části. A ta druhá ji na to odpověděla. No ale to bude v desetinných číslech. Ta se brání, ne, ty uděláš a začala jí to kreslit pomocí teček. No ale ta přímo už skoro na dordině, vem si, že máš devět teček. A ta, no prostě děleno dvěma.
No ale to jsou právě ty desetinné čísla. Načež ta první se zarazila, odhodila tušku, naštvaně si sedla a přemýšlela. Takže tady si vykomunikovali při té diskuzi chybu sami mezi sebou, nikoho k tomu nepotřebovali, nikdo je nemusel upozorňovat, že tam ta chyba je a v podstatě v průběhu toho řešení, díky tomu, že si tam modelovali, mohli to modelovat, mohli to kreslit, mohli by si to případně i skládat, si na tu chybu přišli. No ale to pokračovalo dál. Ta, která si to myslela přes ty čtverce, tak přemýšlela dál a najednou zase vzala tušku a řekne, jo, tady sčítáš 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1. No a ta druhá se divila a nechápala, tak jí to nakreslila, tak jak jsou tam na obrázku ty tečky. No a společně v takovéhle diskuzi vlastně došli k tomu, že nakonec to NT trojúhelníkové číslo, což je součet 1 plus 4 plus 3 až plus N, známe pro středoškoláky jako aritmetická řada, součet prvních N členů aritmetické posloupnosti, takhle, aritmetické posloupnosti s diferencí 1 a odhalili, že to je N krát N plus 1 lomeno 2 v tomhle tvaru. Takže sami si to vykomunikovali, sami v té diskuzi dospěli pak ke správnému řešení a chybu opravili. No ale během toho jsem zjistila, že měli vyplněný ten pracovní list a můžete se podívat, jak byl vyplněný. Už řešili tedy trojúhelník a v tom sloupci pro obdélníková čísla jsem objevila, že mají chybu. Takže učitel zobecníme, učitel zjistí při té skupinové práci, že v pracovním listě je chyba. A teďka máme druhou anketu. Co ten učitel udělá? Můžete si vybrat. Za A vysvětlí dívkám, jaký je rozdíl mezi zápisem bez závorky a se závorkou a upozorní je na numerickou chybu. Za B řekne dívkám, ať si zkontrolují obdélníková čísla. Za C ve chvíli skupinové práce neudělá nic. Za D pošle dívky ke skupině, která má správné řešení. Za E můžete mít jiný návrh, který se tam dá vepsat. Takže teď prosím, jestli byste se opět zapojili do ankety. Už se tady objevují aktuální výsledky. Zatím vidím, že pouze málo lidí by vysvětlilo, asi 5, pošle dívky ke skupině, která má správné řešení, 3, 18 řekne dívkám, ať si zkontrolují obdélníková čísla, 15 by jich neudělalo nic v tu danou chvíli, 1 řekla bych, aby si za x dosadili třeba 7 a vypočítali. Tady mohla bych poprosit, aby se
Jo, už to se to uklidnilo. Upozorní je na chybu ve svém řešení, ale nějak konkrétně. Použije jejich výsledek a jeho užitím vypočtu konkrétní číslo. Pak je nechám přemýšlet, proč mi to vyšlo špatně. Já moc děkuji za tyhle vaše náměty a nápady. No a podíváme se, co vyplývá z těch jednotlivých situací. Tak každá situace by někým byla použita. Tak rozebereme si, co to znamená, co která situace přináší. Jsou tam nějaké možné výhody, ale i možné nevýhody. Mohou a nemusí nastat. Výhoda toho, že se to vysvětlí, je rychlé vyřešení situace. Hned mám jistotu, že to je řečeno správně. Není riziko, že by si něco špatně zapamatovali. Ale je tam přítomno to, že učitel upozornil na přítomnost chyby. Tu výuku řídí učitel a je pro ty žáky nositelem správného řešení. To znamená, že ten žák potřebuje toho učitele, aby měl jistotu, že to je dobře. A to je právě ta věc, která neposiluje moc to sebevědomí. Spíš posiluje to, já potřebuju někoho, kdo mi poradí. No a taky nebyl dán prostor žákům k nalezení správného řešení. A tím, že mu řekneme, je to správně, není to správně, tak oni nemají potřebu sebekontroly. Co se stane, když dáme to za B? Výhoda. Tam už to sebevědomí podpoříme, protože už jim něco nenařizujeme. Nelokalizuje učitel chybu, neupozorní přímo na ní. A taky předpoklad, že dívky najdou správné řešení sami. Ty nevýhody, které tam číhají, zase ten proces výuky řídí učitel. A zase tam není nutnost té sebekontroly. Co když v té skupinové práci v tu chvíli neudělá vůbec nic, dělá, že nic nevidí? Tak tam už jsou ty výhody větší, že podporujeme jejich sebevědomí, neopírají se o názor učitele, umožníme jim samostatné odhalení chyby, že na to přijdou úplně sami. Když pak se kontroluje nalezení správného řešení, případně se porovnávají postupy s ostatními skupinami. A vede to k tomu, že ty dívky by si měly kontrolovat sami sebe a vést z odpovědnosti. Tam, jak jste dávali ty návrhy, s nimi velice souhlasím, že si mají dosadit konkrétní číslo, ověřit, případně sami, že byste dosadili a ať se podívají, proč vám to nevyšlo. To je přesně v tomhle duchu. A potenciální nevýhody, no to je ta časová náročnost. A může se taky stát, že třeba si odsouhlasí chybu všichni společně. A učitel si musí sám uvědomovat, kde ta chyba byla, kde ještě visí jakoby ta chyba. A musí navodit další, nebo měl by navodit, vlastně nic nemusí. Ale je fajn, když se mu povede navodit další situaci takovou, že při ní už ty žáci tu svoji chybu odhalí. Může to být nějaká doplňková úloha, třeba další hodinu,
kdy najednou se stane to, že řeší a najednou se zamyslí a řeknou, no jo, ale tak to včera bylo blbě, to jsme udělali špatně. A vůbec se neukazuje to, že by si zafixovali něco špatně, vůbec ne. Naopak, daleko líp si pamatují to, že si to opravili a že vlastně to nechali tam tak dlouho neobjevené, když to najednou objeví, že je to jinak. Ale je dobré, když tohle učitel zaznamenává a ne, že ty chyby nechává, že se odhalí sami. To, že pošle dívky ke skupině, která má správné řešení, to si tady můžete i přečíst, co všechno se tady objevuje. Co je tam nové, že se posiluje komunikace žák-žák, přispívá to k dobrému klimatu třídy. To už je v okamžiku, kdy ta třída má opravdu vytvořené bezpečné prostředí, děti se znají a kdy ani už nemusí posílat učitel někoho k někomu, ale mají domluvu, tak to aspoň fungovalo v našich třídách, že děti se mohou při téhle skupinové práci sebrat, jít k někomu, kde mají pocit, že by mu někdo pomohl a zase se vrátit do své skupiny a využívali toho a fungovalo to velice dobře. Ty nevýhody jsou evidentní. Velká časová náročnost. A to, když posílá učitel někoho k nějaké skupině, kde mají správné řešení, tak se může i stát to, že se to bude týkat stále stejných žáků, kteří mají něco vysvětlovat, což je problém. Někdy to jsou žáci, kteří to dělají rádi a baví je to a chtějí to dělat. Ale mnohdy to mohou být i žáci, kteří už by raději pracovali si na něčem svém a už se jim nechce pořád do kolečka někomu něco vysvětlovat. A případně se může i stát to, že ti žáci, kteří jsou jakoby napřed a jsou úspěšnější, mají jiný způsob myšlení a ani nejsou schopni to tomu žákovi, který to nevidí, vysvětlit. Případně ten slabší žák těm, kteří mají jiný způsob myšlení, ani nemusí rozumět. Takže to jsou nevýhody. Každé má své pro a proti. No a ještě, než si řekneme, jak pokračovala hodina, tak ještě bych shrnula k tomu to, že vlastně se nedá říct, který způsob je nejlepší. Asi podle situace a podle toho, jaké je vnitřní přesvědčení toho člověka a toho učitele. Takže je spíš dobré si uvědomovat, jaké jsou výhody, jaké jsou nevýhody a asi podle toho reagovat. A na momentální situaci. No a jak pokračovala ta hodina? No tak já jsem zvolila tu možnost, že jsem nereagovala, dělala jsem, že nevidím nic, co by se mělo opravovat. A ty dívky skutečně tu chybu si tam nechali, až nevšimli si ji. Nedělali si tu kontrolu sami sebe, jinak by na to museli přijít samozřejmě. A až při porovnání výsledků té skupinové práce vznikla ve třídě diskuze, kde tahle dívenka tam vysvětlovala, proč oni si zapsali ten tvar se závorkou, který byl správný, tak vysvětlovala na tom nákresu,
Proč to tak je, že tam je o jeden sloupeček víc, tak to tam prstem ukazovala, došli i k tomu, že si vzájemně nerozuměli, no a vykomunikovali to a pak tam došlo i k porovnání, jak by vypadal obrazec, kdyby to bylo bez té závorky. Že by to byl vlastně jenom čtverec z těch kamínků a jeden kamínek navíc. A že to je přeci něco úplně jiného a že tohle vlastně není nic jiného než ten obdélník o stranách x a x plus 1. Takže si to vyargumentovali a porovnáním správných a nesprávných řešení se dobrali toho poznání. No a teď tady mám další ukázku toho, jak jsme pracovali s chybou téhleté třídě. Tady je gradovaná úloha, jsou to dvoje váhy. Gradovaná úloha je úloha s rostoucí obtížností. Nejjednodušší je Ačko, tam je na těch jedných vahách pouze jedna kulička a na druhé misce vah tři krychličky. Na druhé váze na levé straně dvě krychličky kulička a na druhé misce jenom závaží. Každá další váha má nějakou podmínku navíc, která dělá úlohu obtížnější. Úkolem žáků bylo určit v každé té úloze hmotnost kuličky a hmotnost krychličky. Předesílám, že jsme se neučili žádné řešení soustav rovnic, že jsme začínali váhovými rovnicemi, už měli děti zkušenosti s rovnicemi váhovými jen s jednou váhou, čili s rovnicemi o jedné neznámé. A tady na těchto váhách objevovali, jak by se dali řešit dvě rovnice o dvou neznámých. No a takhle vypadalo jedno řešení. Nevím, jestli bych vám to neměla trošku zvětšit, jestli to jde. Tady, jestli bych mohla počkat ještě chvíličku, jo. Tak, s tou anketou, abyste viděli, výborně. To se vztahuje k těm prvním váhám, prosím vás. Jedna kulička, tři krychličky, na druhé váze dvě krychličky, kulička a na pravé straně 15 kg. Tak a takhle vypadalo řešení. Tak a teďka bych prosila, jestli to půjde, když tak do chatu píšte rovnou odpovědi anebo do té ankety, kde je v tom řešení chyba, kde vidíte chybu. Dotaz paní Novotné, jestli bude k dispozici zase prezentace. Ano, bude. Ano, chybně přiveno do dy y na levou stranu s chybným znaménkem. Nelze napsat rovná se. Není stejná nálož na váhách vlevo a vpravo. Chybně dává do rovnosti dvě různé váhy. Špatně napsaná rovnost. Já si myslím, že už víceméně jsme to odhalili společně, že to vidíte správně. Je vidět, že tady vůbec v tom Ačku si to nejdřív neuvědomuje, že je něco napsáného špatně. Normálně řeší rovnici, takzvaně jako by se nechumelilo. Dokonce i tady se objevuje výsledek a
asi to dítě je spokojené s výsledkem, že Y jsou tři, což by měly být ty tři krychličky, protože to krásně vychází, když dá ty tři krychličky, tak je jasné, že ta koulička bude mít hmotnost 9. Takže žádné pochyby o tom, že by to nebylo dobře, asi nemělo to dítě v tuhle chvíli. A pustí se do úlohy B. A tam najednou, zase kdybychom měli snadnější komunikaci, tak se vás zeptám, proč asi nepokračuje dál, proč najednou tady se zarazí. No ale když se na to podíváte, tak najednou tam asi by byl problém. Najednou tam vychází záporné číslo. Tam by za to X, za tu hmotnost vyšlo záporné číslo, což nejde, tak najednou končí a neví si rady. Tam zase jsme šli cestou toho, že si porovnávali různá řešení a tady jsem vykopírovala nebo vám přinesla řešení jednoho žáka, který, nebo jedné žákyně, která tam měla všechny tři úlohy vyřešené. Na tom, jak jdou zápisy, je vidět, že jsme nepředváděli žádné vzorové řešení, že si v podstatě žáci tvořili ty zápisy tak, jak to objevovali. A tohle to vysvětlování pak dovedlo k poznání tu dívku a ta byla to dívka, ta předchozí, a najednou se chytla za hlavu a říkala, no jo, já jsem si to říkala, jak se ty rovnice píšou, mě to na těch jedních váhách úplně normálně fungovalo, jenže mě vůbec nenapadlo, jak dát dohromady ty váhy dvoje. A když, až když teda takhle to viděla napsané od jiné spolužačky, tak takovéhle řešení pak pochopila. Tady máme ještě jedno řešení na ukázku, které je zajímavé tím, že zase tam je jiný postup, jiný způsob zápisu. Ale co mě tam zaujalo, je to, co označuje to dítě jako ZK zkoušku. A asi by některý matikář zalomil rukama a řekl by, tohle není žádná zkouška, takhle zkouška se nedělá, takhle se formálně vůbec nepíše. Ale tady já si té zkoušky velice cením, protože to, co označila ta dívka za zkoušku, tak vlastně sloužilo i k tomu dopočítání té druhé proměnné, protože tu jednu vyjádřila v podstatě, šla na to víceméně sčítací metodou, která tady jako sčítací metoda označená není. A tou zkouškou se dobrala druhé neznámé. No ale taky jsem zjistila, že když ty děti pak něco řešili, tak tu zkoušku si dělali sami od sebe. Pro sebe jako kontrolu, že to vyřešili správně. A vůbec se tam neozývalo to. A musíme dělat zkoušku, jako se ozývalo dřív ve třídách, kde jsme se učili přesně, jak se má ta zkouška zapsat a kde jsme si říkali, zkouška je součástí řešení, tak to nefungovalo. Vždycky se zeptali, jestli musí, a vůbec se jim to nelíbilo, zdálo se jim to zbytečné. Tady ty děti tu zkoušku považovali za pomocníka, který jim potvrdil nebo vyvrátil
to jejich řešení. Takže tady skutečně se pro někoho stala součástí řešení. No a chtěla bych podotknout, že chyba proti nějakému formálnímu zápisu nebo proti nějaké domluvě, standardní zápis v matematice je v podstatě domluva, není chybou, není považována za matematickou chybu v těch pracích. No a tady jsem si ještě připravila jednu písemku, která ke mně dorazila, když jsme měli seminář na téma práce s chybou v matematice a já jsem vyzvala účastníky, ať si přinesou svoje žákovská řešení, která je trápí, abychom si na nich ukázali, jak s tou chybou pracovat a co s tím dál. Hledáme příčinu, proč vlastně ta chyba vznikla. No a jedna účastnice přinesla test z prvního ročníku střední školy, kde byla takováto nerovnice, měla se řešit nerovnice. Takhle. No a když se na to podíváte, tak můžeme zhodnotit. První krok dělí nerovnici minus jedničkou. Co jí vyjde? Na levé straně nechá ten zápis tak, jak byl. Na pravé straně napíše nulu. Už si všímáme, že tady je alarm. Aha, 1 děleno minus 1 je nula. Už by nám mělo vrtat hlavou, proč zrovna dělí minus jedničkou, co to chce udělat. No když se na to podíváme, tak asi někde má zakruto, že se chtěli zbavovat té jedničky na pravé straně, když byly takovéhle nerovnice. No ale teda vybrala si ta dívenka, opět to byla špatnou operaci a přesto si tu nulu tam napsala. Dělí záporným číslem a všimneme si, obrací znak nerovnosti, ale předtím tam bylo to, že tam je to přepsáno, takže si tak úplně jistá není. No a takhle můžeme zkoumat dál krůček po krůčku, protože není náplní tohoto semináře nějaká podrobná atomární analýza, která by nám tady napověděla daleko víc. Ale je to jenom ukázka toho, jak se na tu chybu můžeme dívat a na ten test a na ten písemný projev žáka, jak se můžeme dívat, co nám napoví. Když o každém tom kroku, který to dítě tam napíše, my přemýšlíme. A říkáme si, proč to asi udělalo to dítě, co tomu dítěti šlo hlavou, když tohle napsalo. No a my jsme pak zkoumali, teda co s tím dál a jak udělat nápravu a jak té žákyni pomoct, co teda s ní probrat a jak ji nasměrovat dál. No podívali jsme se na další úlohy v tom testu, který byl dobře sestaven k tomu, aby si paní učitelka zmapovala, co ti žáci umí a co neumí. To bylo moc fajn, takže jsme se na to mohli podívat. No tak jsme se podívali na to, že vlastně ani to, když na pravé straně tu nulu má, takže ani to se jí nedaří vyřešit. A ukázalo se při dalším zkoumání, že tam přeci jen něco bylo dobře. A to byla tahle první úloha. A teď se nad tím můžeme zamyslet. Zase
bych vám běžně položila otázku. Rozumí ta dívka úpravám nerovnic? A možná, že byste někdo řekl, no, teď to má dobře, tam je jenom jediná chyba, tam když by to bylo dobře vidět, tahle kopie, tak byste zaregistrovali to, až když se podíváte do toho, jestli se budete dívat do té prezentace, tak byste to tam možná odhalili. Jediné, co tam je s tím intervalem, že tady má větší než kulatou závorku, otevřený interval, ale v nákresu má plný puntík jako u polouzavřeného intervalu. Jinak to je v podstatě dobře. No jo, ale když se na to podíváte, tak nějak s odstupem, tak si říkám, proč ona tam musí napsat tu svislou čárku krát 6? Proč každý ten krůček píše zvlášť na zvláštní řádek? O čem svědčí to, že tam v druhém řádku si tu úpravu udělá dvakrát hranatá závorka, dvakrát kulatá závorka x plus 1 a tak dále. No tohle všechno svědčí spíš o tom, že tady má nacvičené, natrénované postupy, ví přesně, co má dělat. Úpravu má perfektní, na tu se soustředuje, tam zařezávají znaky nerovnosti pod sebou, všechno pinklich, jak má být. Všechno si vypisuje jen, aby na něco nezapomněla, aby někde neudělala chybu. Na mě to působilo dojmem, že ta dívka si nevěří a že má natrénované postupy, ale nerozumí jim. Pak jsem se té paní učitelky zeptala, jestli to vidíme správně, nevidíme správně a tak dále. Paní učitelka potvrdila. Takže když děti mají formálně nacvičené ze základní školy mechanické postupy, kterým nerozumí, potom to další už na střední škole, to nové, jim dělá velké potíže, aby dokázali uchopit. Protože ani tomu, co vlastně natrénované mají, oni nerozumí. Takže ten nový postup, který vyžaduje už nějaké přemýšlení a pochopení, už schopné ty děti pobrat nejsou. Takže takovéto hraní si s váhami, které jsme viděli na předchozí úloze, a to gradování, tam pomáhá i k nápravě u těch středoškoláků, u těch dětí, které mají velké potíže. Tady u úloha 1 se víceméně jedná o mechanickou práci. U ostatních příkladů musela trochu přemýšlet a tam se ukáže, že tomu nerozumí. Děkuji za tenhle příspěvek do chatu. Já jsem o tom přesvědčená taky. Takže moc děkuji za to, že jste se i k tomu přiklonila. Tohle byla spíš jen taková zase ukázka, jenom takové to nastartování vaší citlivosti a vnímavosti pro chyby žáků a pro přemýšlení, co s tím a jak na ně reagovat. Takže teďka už čas pokročil, už se omlouvám, že jsme chvíli pracovali i přes čas. A zbývá jenom ohlédnout se za webinářem. Co jsme tady probírali, nad čím jsme se zamýšleli? Co by bylo prima, kdyby se nám povedlo docílit? Kdyby žák sám rozhodoval o správnosti svého řešení, protože to posiluje jeho sebedůvěru. Že se budeme snažit vést žáka k tomu, aby tu chybu využil, aby se jí nebál,
a využili k tomu, že může líp pochopit to, co se učí. Ukázali jsme si tady konkrétní žákovská řešení. Třeba se vám podařilo u některého z těch řešení, že se vám vybavilo to, co píší vaši žáci, že se vám vybavila nějaká situace ze třídy, která byla podobná. S vlastní chybou pracovat umíte, jak se tady ukázalo, dokonce ji vítáte, takže to je úplně skvělé, to jste na výborné cestě. Taky jsme si ukázali, že se nedá dát nějaký návod, který by fungoval vždycky pro práci s chybou. Záleží na žácích, na situaci, na vnitřním nastavení učitele, vnitřním přesvědčení učitele. A to vlastně je závěr. Takže opět záleží jen na vás, jak se vám bude dařit. A já věřím, že z těch reakcí vyplývá, že nad svými žáky přemýšlíte, že přemýšlíte i nad tím, jaké dělají chyby, proč je dělají, že se vám bude dařit ty chyby odhalovat tak, aby to bylo k užitku všem. Já vám moc, moc děkuji, že jste si v tom čase, kdy jste tak přetížení, ještě našli chvíli, že jsme si tady udělali společné přemýšlení nad chybou. Moc vám přeju, ať se vám práce daří. Ať máte spokojené žáky, sebevědomé. A aby se vám podařilo ve zdraví prožít krásné Vánoce a hlavně všem okolo vás, aby jste byli v pohodě a zdraví. Mějte se moc hezky a moc děkuju za to, jak jste spolupracovali. Naschledanou.